Můžem. Oh. Pořádně udělá slínu. No dělej už to ještě jednu pořádnou a už to zamíchej. Jo, dělej a zaštěrchej to. Štěrchej s tím úplně totálně. Pořádně musíš ukázat. Už ty to? No, buď vystřávat. Jdeme. No, dobrý, vole. A teď jdem za ním, vole. Já to stopnu a jdem za ním, vole. Ne, počkej, ještě půjdeme tam celou cestu. Počkej, no a jdem. Jsme na cestě. Vidí, jemu to nejvole. No, počkej, a teď ať to vyprchá, kámo. Dárek pro mýho bratrance. Ukaž to. Nádherná, to je unikát. Dáme. A jdem. Sejmi ho. Ne! Nepichej to, vole, nepichej. Jste posral,